Milé měsíční váhy, já vás srdečně zdravím u vašeho zářijového čtení a jenom bych na začátek upozornil, abyste se případně podívali i na výklad podle svého slunečního znamení, ale brali ho spíš jako takový doplněk, když vám tady nebude něco jasné. A my se podíváme, co to září budete řešit, co se tam bude dít. No, to je velmi zajímavé. Zajímavé ve smyslu, že se tady prolamují jakési struktury. A jenom když se podíváte čistě vizuálně na ty karty, tak to možná uvidíte taky. Máme tady jakési soukolí a máme tady taková různorodá pole, což je nějaká struktura, která se začíná rozpouštět péčí o sebe. Tím přichází závlaha a tím přichází láska. Ale vzniká tím určitý chaos. A ten chaos vzniká až ten moment, kdy se vlastně k něčemu rozhodnu, kdy něčemu třeba odolám. A nicméně je tady touha po určité vášni životní. Ústřední kartou je ta péče. Mně chodí, že zkrátka ta pozornost bude zaměřená na vás samé. Ta péče se týká spíš toho fyzického těla, umět se opečovat. Když mi není dobře promasírovat si třeba, nevím, meridiány, když mi není dobře promasírovat si plošky nohou, když se necítím dobře ve svém fyzickém těle, poupravit něco ve správné výživě, ale tak nějak intuitivně. A je to určitý proces, protože vlastně tady procházíte takovými těmi fázemi, jako jak dál a co teď. Není to vyloženě plánované, je to spíš intuitivní proces. A s tou správnou výživou nám tady souvisí vůně, vášeň, chuť. Asi už dlouho jedete něco, máte to zajeté a teď potřebujete do toho života víc toho uvolnění. Skoro to vypadá, jako kdybyste byli na sebe trošku jako pes. Jo, že si v něčem neulevíte, že v tom není život, že tam třeba je, musím pětkrát denně jíst každý 3 hodiny a musím tohle a tohle a teď ty karty jako kdyby ukazovaly na nějaké uvolnění, které se zdá téměř jako zakázané uvolnění, jo? Ale na druhou stranu ta duše teď potřebuje na chvilinku ten chaos, jo? Potřebuje, aby se zbortily nějaké staré věci, aby tam přišly nějaké nové, aby se porovnala trošičku vaše perspektiva. Zdá se, že se tím, jak to máte, vzdalujete druhým lidem. Jinak nad tou péčí máme vyšší moc, co znamená, že se zdá se, že na vás má vliv vyšší moc a na to, jaké plány si děláte, zřejmě nevídou. Budete pak hledat nějakou cestu a budete hodně muset komunikovat s druhými lidmi a budete potřebovat rozdělit věci, které k sobě prostě nepatří. Popel od hrachu třeba, jako popelka. Dát hlavy dohromady a hledání společné cesty. Jsou tu nějaké pochybnosti, které vytváří určitá nebezpečí. Je tu něco, co vás láká, hodně vás to láká a máte dojem, že je to podstatou všeho, že to zrovna teď nejvíc potřebujete. Ale je to poměrně nebezpečné jako podlehnout tomu, protože vás to zaměstná, rozjedou se vám všechny kolečka v hlavě. A vy budete potřebovat mít odvahu na to myslet. Jako vlastně myslí přebít nějaké touhy. Touhy, které jsou pro vás nebezpečné. Zajímavé také je, že
tu pak najednou přichází fáze jakési hibernace, že ačkoliv přitakáte životu a ačkoliv chcete prožívat lásku a všechno, tak ale jdete do období nějakého čekání, kdy budete čekat na vhodné podmínky a na to, až se vhodné podmínky setkají s vhodným prostředím, tedy až v ten správný čas. Tady to hodně hovoří o lásce mimochodem. A já mám, začínám mít dojem z těch karet, že vy jste chyceni v nějaké pasti vztahu. A teď se tady objevuje někdo. Někdo, kdo vám nabízí víc a vás to láká a vás to přitahuje. Ale pokud to tak má být a pokud se vaše cesty mají rozejít s někým a spojit s někým novým, pak to ale potřebuje svůj správný čas, že to vlastně nevymyslíte. Vy tady máte do té doby úkol pracovat na svém původním vztahu, že vlastně máte ještě projít fází té komunikace, hledání společné cesty, objevit v něm víc lásky, i té duchovní lásky vlastně, aby ten vztah nebyl jenom čistě osobní rovině. Že vlastně ta karta ano, životu tady na konci je sice pěkná, ale chodí mi, že by se dala celkem i minout. Jo, že by mohla sloužit jako takový únik. No ale před čím vy tady chcete uniknout teda? Je zajímavé, že třeba mlčí karta mikrokosmu. Jakože spoustu věcí se děje uvnitř vás zřejmě a někdo o nich neví. A možná by stálo za to už začít ty věci říkat nahlas. Možná věříte v to, že ten druhý objeví to, co si myslíte, to, co cítíte. Dobře. No, možná jsem to vztáhnul na partnerství, ale tady ty karty to ještě trošku, řekněme, relativizují. Může to být rozchod se svojí domovinou. Možná, že se toužíte přestěhovat někam, ale ten správný čas ještě nenadešel. A teď vy nemáte žehrat na tu nemovitost nebo na to místo, kde žijete, ale máte to zvelebovat. Máte dát energii do toho, vyčistit to prostředí. Já nevím, jestli máte zarostlou zahradu, dát jí do pořádku, jestli máte zašlej dům, tak ho vymalovat, vyházet staré věci, prodat nějaké věci, jako připravit to víceméně k prodeji nebo k... No takhle, k prodeji mi to nechodí, ale proto, aby se vám tam dobře žilo. A teprve, až přijde ten správný moment, tak se vlastně odseknete. A ono, ten princip je stejný. Buď dáte tu pozornost do partnerství a začnete na něm pracovat ještě do té doby, než se něco změní, a nebo dáte pozornost do pole toho svého bydlení. Já tady cítím jakousi osamělost, že vlastně vy tam nemáte s nikým počítat, že máte počítat pouze se svým záměrem. Můj záměr je se cítit dobře a proto komunikuju se svým partnerem, abych našel nové cesty. A mým záměrem je, abych se cítil tady, kde jsem, dobře, takže budu zvelebovat to svoje místo, přeorganizuju nějaké věci. Ta péče. Takže tady ta péče je vlastně i o péči, kterou věnujete věcem, které vás obklopují, tedy nejenom tady vás samých. A to bude potom splnění toho ano životu. A správné načasování je potom to rozseknutí, kdy se ta situace pohne kupředu. Jakmile se spojí to vhodné prostředí s vhodnými podmínkami. Do té doby buď můžete hibernovat a nedělat nic, což nebude ale úplně to optimální, anebo budete makat. Tak makejte. A já se budu těšit příště. Mějte se krásně.